Hele, kde to jsme? Já nevím. Tak jdeme se kouknout ven. Co to je? Zajímavé, tak jo, asi ho musíme složit. Koukneme se ještě do zádu. Jo, ano, vítejte u dnešního dalšího videa. A dneska, jak už jste asi poznali, tak budeme hrát Dusty Trip. Jsem tady s Pepíkem. Ano, takže... Dneska budeme skládat tenhle mikrobus. Ano. Který je zvláštní, protože má všechny dveře na sobě. Jo. A to tady ti hondím Frantimila a dolů. Jo, dík. Tak. A začnu to skládat. Takhle. Kriste. Tady ty dveře asi nepasujou. Tady taky ne? Jak to, že ani tady ne? Ty dveře tam nepasují nikde. Joha. Tam říška taky ne. Joha, protože to je kufr. No, ty seš teda mistra. Ano, tady je to. Takže dáme tam kola. Já jdu do motor. A tak dám kola. Jedno kolo. Druhý kolo. Ještě rychle tak tyhle kola. Zde nesu motor. Ježiši Kriste. To kolo se zase buglo. Asi opravdu. Tak to. Ty kolo blbý. Ono se tam buglo kolo. Ono nejde vzít. To se stává celkem často. No jo, ale tentokrát ani nejde. To kolo ani tentokrát nejde vzít. Ten motor jak spadl dolů. Dobrý, už mám to kolo. Ne, zase si buglo. Jsem to kolo blbý. Pojďte zkusit tam dát ten motor. Dobrý, už to je v pohodě. Tam je? Není. Víš, co tam děláš? Ani nemůžu dát motor? Ano, protože by si byl postižený. Tak, uvedu si světlo, který tady je u tohohle auta jenom jedno, protože druhý je buggy. Tak já jdu pod chladič. Vlez do toho auta. Ježiši Kriste, jsem urval dveře. Nevadí. Hej, můžu vlízt do toho auta? Mohl by se tam prosím dát nějak ten chladič. Dobrý, je tam. Ježiši, já jsem urval dveře. Nebože, co je furt s tím autem? To auto je nějaký rozbitý. No, co už no. Ach jo. Proč jsme se museli vzít tohle auto? Proč jsme se nevybrali to druhý? Protože tohle je lepší. Není. Tak jako můžeme ještě furt jít do tam toho. No, se to bude nejlepší, protože ten motor tam vůbec nejde dát.
Já se k němu ani nedostanu. Ale i chladič. Tak jo. Ten motor se tam zasek. Tak to zkus vylovit nějak. A to nejde. A já ani nemůžu vylízt. Protože ty dveře, protože tam nejsou dveře, takže já nemůžu vylízt. A, vylezu z druhé strany. Ten motor prostě nejde vytáhnout. Půjč mi to prosím tě. Tak si to zkus. Ten motor prostě nejde vytáhnout. Já to zahodím. No chladič. Asi sednu. A já to zkusím odbrzdit. Ježiši Kriste. Zkusím s tím nějak koukovat. Popostrčit to auto. Tak, krása. Franto, zkus mi pomoct s tím autem to pobotáhnout nějak. Jo. Hele. Máš to? Skoro. Ještě to auto trošku posunu. Ne, ono to táhne ten motor sebou, podle mě. Ukáž? Ne? On nevyjel někam. Musím ho ještě trošku popostrčit, ten bus. No, ještě trošku to popostrčím. Co prostě zkusit vyndat kola? Ne? OK. On to půjde. Co když prostě takhle sundám kola? Nepomůže to? Když prostě sundám kola? Nebo zkusíme tam dát tyhle velký. Že bychom potom mohli podlíst a to a dát si... No to taky a může. vydat si to. Sundej to kolo. Je to velký. Tak, jojdo. No. Mamo. Já jsem genius. Dobře. Myslíš si, co chceš. Tak. Asi to můžu, já to zkusím někam rozstrčit, aby to jelo někam prostě. Ne. Tak, je tam motor, je tam chladič. Ještě vezmu benzín. Tak očividně se mu nechce, tak já ho tady zabrzdím. Ty vole, co to kámo za bičovinu? Proč mi neseru na to auto, vole? Ať si tady, vole, je. A je to. Teď je zavřu a je to. Nebudu se s tím zaobírat. Do krásného žigulíka. Nej našeho. Tak, nalej to. Tak. Je přední kapota. Ne, tak sem nejdou. Jo, tady.
Ještě to proved s těma dveřma. Trestete. Tak ještě tomu něco Tam chybí. je všechno. No jo, mělo by tam být všechno. A on to restarte, ale No tak asi tomu něco chybí, ne? Třeba mřížka nebo světlo. to asi nemá úplně na funkci vliv. Ty vole. Tam nejdou dát vůbec ty dveře. Prosím tě, a co tam děláš s tím má dveřma? Prostě to normálně dej, ne? Oni to nejde. Prej nejdou. No, já se to prostě asi bajklo. No, No, jinak tady byl takový menší asi update, protože to tady celý toho změnili. To dřív vypadalo jinak. Jim tady ten cibuli, tak si ji dám. Nebo česnek, nebo co to je. asi jak říká Franti, mám to tady úplně jinakší, no. A jinak to asi víte, ale když takhle půjdete sem a vezmete si tyhle ty dveře, tak je takový bug, že na něj se dá lítat. A jste jak Saxána. Je to zajímavé, ale to je divné. Ty jsi snědl toho burgera? Jo, jsem měl hlad. A taky mám hlad celkem. Který banán a jablko. Nějaký jídlo. Já zkusím nastartovat, jestli už to jede. No, to nejde prostě. No To jo, nejde. no jo. Tak já se zkusím kouknout, jestli tomu něco nechybí. Chybí, to má všechno. Zkusím ho dobrzdit. Vodu to má. On tady svítí olej. A jo, on vytek olej. No, Že ty jsi ho nezavřel. Že ty jsi ho nezavřel. já jsem ho neotevíral, ani nezavřel. Proč je otevřený? Můžeš to sakra vysvětlit? Tak to zkusíme rozjet, že bys mě roztlačil. Ale to nepojede, když nemáme ten olej. Ty vole. Kamarádi, já jsem to neotevíral prostě. Já přísahám, že jsem to neotevíral. Tak já nevím. Máte nějaký golden AKčko. Zajímavé. Ale tady podle mě v tom všude je olej vždycky. Jo, tak já se kouknu. Uhni. Pozor. Co děláš furt? Já se takhle na světlo. Však se tady rozsvětlí. Jo. To je vypínač. To v tom nic není. V tom nic není. Tak zkus letět na dveřích a něco najít. Prostě nebude, jak mám něco najít. No, že by se letělo na těch na dveřích. To bude trvat 50 let. Tak já nevím, co s tím Budeme to muset restartovat. a já jsem mu přísahám, už jsem mu prostě neotevřel. Tak to jdeme restartovat. Cože? To je pravda. Tak jo, takže jsme zpět tady. Tady v tomhle a musíme to celé dělat od znova. Máme modrou barvu. Protože se nám z nějakého důvodu
vylil olej. Tak já tam dodám benzín. Musíš to nejdřív ty kola. Radši tam dám kola, no. Aby to nevyteklo, ten benzín. To musíme udělat co nejrychleji. Teď to musím udělat co nejrychleji. Takže rychle to všechno dáme. Tak. Všechny kola, všechno, motor. Motor už tam je. Zase to kolo. A zase ten chladička. A ne ty kolo blbý. Můžeme si to kolo? Tento kolo. No dobrý, konečně. Ne, zase se buglo do země. A to druhý taky. A? Vytáhni ho. Se snažím. Vytáhni se, to kolo blbý. Já to zkusím. Vytáhni se. No. Ach jo. To jsem dveře. To takovou ale varano, ale potřebujeme ještě tohle, který ne. Jo, je to tam Konečně. opraven. Opravil jsem to. Super. Výborně. Ne, moje ruka. Moje ruka. Pojď benzín. Ven ty dveře. Co tam děláš s těma dveřma? Snažím se od to. Takže teďka je všechno zavřený. Tohle olej je zavřený. Výborně. Tak. Tak. Nádrž plná. Tohle je taky super. Ještě zedník na to. A přední. A světla. Ještě jídlo potřebujeme vzít. Tak asi rovnou nějaký je. Si rovnou dám tohle. Tohle. Tak tady vezmu tuhle cibuli. Dobrá. Hej, chytej, házím ti cibuli. Ježiši Kriste. Kam jsem jí hodil? Nevidíš ji tu cibuli, já jsem ji kam hodil. Nevidím. Je ten burger. Ne, ten burger je tady. A dobrý. Kde máš tu? Ne, nedávej tam tu kapotu ještě. Jsem tam burger. Ne! Ten burger odlít. Ten burger odlít. Ale mám ten česnek. Ale go vem. A dej do kufru. A zavři ho. Ještě ten banán a to jabko. A nárazníky. Aha, ty jsi sjedl. Jo. Já jsem hlad. A ještě světlo další. Mřížku a Ježiš, tak šup. Ale tak mi pojď pomoct. Načum na mě. Tak teď už máme všechno, ne? Nemáme nárazníky. Tak jo. Tak tady jeden, vemu. Já řídím. Ne, řídím já.
První jsem byl já. To je jedno, já už jsem tu. No tak startuj. Jo, zavři. Jeď, Zavři. Dobrý. jeď. Jedu. Tak jo, vyrážíme. Ale že se nemůžeme pustit rádio. Škoda, no. Vyráždíme. Kdybys něco viděl, tak mě řekni. Kamen. No, super. To je fakt bezva, že kámen. My jsme se neočistili auto, a tak to je jedno. Tak Chtěl by to nějaký lepší motor. Tady to je hrozně pomalý. to je jenom 50. Ach jo, to je hrozně pomalý. Jo, Trošku vybočil, to je jedno. tak nejde. To je nějaký zvláštní, to. Jak to, že to nejde? Jeď. Tak to nějak skáče. Jsem to. Hej, a my už jsme skoro na kilometru a furt tady nic není. Takže jo, vždycky třeba na 300... stoj! A vidím. Dáme nalevo. Ještě řeknu, dáš ručku. Jo? Dej. Dal jsi? Jo, super. Tak. Ježiši Kriste, dávej si pozor, je tam zombík. Zdrej. Já je odletám. Ale běž do auta. Ne. Mě zabijou. Jdem do auta. Já bych rád taky. Dobrý, jdou po tobě. Tak takhle objedu. Vem tam nějakou zbraň. Počkej, tady je, co je tady? To je benzín? Zbraň tak nějakou. A tady není zbraň. Hej, je tady motor nějaký. Nějaký obrovský motor. A donut. Je zabili. Ty vole, tak a můžeš dát free revive. Počkej, zkusím to. Pozor, tam je mutant. Ale mě nezabíjel. Já nevím, co se mi stalo. A můžeš dát ten free revive. Počkej, ještě se mi tam neukázalo. Já můžu. Ne, to je revive jenom. Aha. Jak to, ale prostě mi to mě to jako nežilo prostě. Tak já jsem taky stejně mrtvý. Tak to je fakt super. Ach jo, tak jdeme na další A já pokus. bych to dneska ukončil v této části videa. Co myslíš? No tak jo, tak
doufáme, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like a odběr a zatím čau. Čau.